Čaute lidi! Čauko! Jo, dneska si zahrajeme Squid Game hru s mojí nejlepší kamarádkou. Jo, ahoj. Jo, já jsem teda Diana a moje kamarádka nejlepší je. Aďa. Aha, takže jdeme si zahrát Squid Game a zkusíme jako přežít fakt jako nejdýl a zkusíme jako vyhrát ty peníze, no. Takže tak. Napojím se já na tebe, nebo ty na mě? Tak já na tebe, já zde nemůžu najít. Já to tady mám. Boom. Tak jo lidi, já se mega těším na Squid Game dneska. Jo, a jak jsem vám slíbila, co vlastně se odehrálo v tom 99 nocí, bohužel jsme to asi nepřežili, tak nevím, 30. den, víš, Áďo? Jo, kámo. Ale bohužel no. Ale jsem tady strašně pomalá. Máš tam ten sprint. Já vím, jestli to ještě tady neukázalo. Halo? Sprint, jak se taky sprint, ale nejde mi to. Jak to, že mi to tady nejde? To nejde. Do prkínka. Do prkna. To je. Já nesmím takhle pomáhat, to musím Áďu líbnout. Napojte na mě. No lidi, chápete tohleto. Počkejte, já se tady ještě promažu. Kde to je tady? Sakra, co to? Co to je? To ne. Sorry lidi, vážně jsem to jako musela lívnout. Občas si ten Roblox nefunguje, jako znáte to. Oh my gosh. Kam jsem to dala? Já jsem tady včera měla Robuxy. Tady položený, jo, jsou tam. Je, dobrý. Já jsem asi jenom slepá. No vidíš, už to funguje. Jupi. Je. Už to funguje. Kolikátá jsem? 265. Já budu tančit. 235. Tady je moje kamoška. Nejlepší, tady je. Tady jsme spolu. Jago. No. Tady ta blondětá tancuje. Tak lidi, máte rádi Squid Game? Já bych chtěla jako další řadu. Fakt jako jo. Jo, no, mě to hrozně baví. Mě taky. No a prostě settings se na to ještě jako nemůžu koukat, takže prostě vůbec se jí nic nedává. Já se furt koukám na to jako samý na tom Netflixu. Chápete to? Furt to samý tam dávají. Na to peču. Hele, to seš ty? To seš ty. Tak to je mega. Já budu Leo hodinu sama doma. Cože? Že budu sama hodinu doma. Jo. Ty mě furt říkáš Leo, kamo. Co to je? Je to vlastně ta naše kamarádka ze třídy, viď? No, to je naše kamarádka ze třídy, Lea se jmenuje. A já si furt prostě jí pletu. Oni vypadají ale fakt úplně podobně. Hele, sníh. Já mám sníh. Prostě já taky. No, tady se vždycky všichni tak pletou. Je, a už jdu A. Jo, no, to je strašné. Tam teď nemusí být všichni první, ne? No. No to je potom, jo. Pověz, já tady můžu někoho strkat. Prostě tady to je prostě vánoční, kde si Leu? Dobrý kinko. Já tě nevidím. Jo, vidím tě. Jo, já ne.
Skákej. Tady, skákej ho tam. Kam? Čáko. Čau, pojď, jdeme spolu. Ty máš glas makel. Já můžu jí po tobě hodit. Tak to se ale komu to se hejbneš. Něco dělám. Hej, to je blb. Já jsem tady. Já taky. Já jako chtěl- chtěl. No, lidi jako chtěli byste jako jít do Squid Gameu, mě by to jako zajímalo, jestli byste se tam jako fakt jako šli jenom za peníze, jako vidně byste tam jako, že i prostě umře, no, prostě chápete? No, Leuš, stůj. no, Stůj, hele, počkej, já něco zkusím. Jau! no. Hezky. Ty zase. Je. Tomu mě tady něco. Je ta posla křupla. No to jako udělat takový to. Ta posla mi tady křupla. Nějak křupe ta postel. Ona je docela nová, ale tam mi křupe, no. Jdeme hrát nebo ne? Jo, lidi, pojďte. Hej, vět, jenom 2 nechci, hej. Vám je, pojďte hrát. No, já se těším, až budeme hrát takový to, kdo bude červený tým a kdo bude modrý tým. Já se na to neděš, že to nemám rád. Hej, pamatuješ, jak jsem minule byla modrý, já jsem byla červený a já jsem si to prostě s nějakým cápkem vyměnila. Já mám radši teda být červená, aby jsem nechtěla být teda modrý tým. No, já taky ne. Jo, to je tohle, že musíme vykrajovat. Ne, já umřu. Já neumím. Já taky ne, počkej, já se sklouznu. Hej, Uj. už mám 11 sekund. Počkej, my se máme vybrat, ne? Já jdu A kde? jedu sem. Jaký? Jdeme spolu. Jestli to tady to bude Áďo, dešník. Ne. To je těžký. Máme hvězdu. Leo je po mně, ti chci říct jenom. Já asi udělám tohleto. Tam ono je to docela těžký, ale. Hej, a mně to nejde. Kámo, proč mi brní mobil? Při to pokakáváš. Nepokakávám. Ježiši Maria. Co je? Já to asi pokakám. To zvládneš, Leo, už. Jdi opatrně, pomalinku, Ty jdi. vogu. Lidi, já to nedám. To dáš. Mám to. Leo, pojď na to, já ti věřím. To dáš, Leo, jsi super, ne? Pojď. Udělej to pro mě, udělej to pro lidi. Jedu za tebou a fandím ti. Pojď, Leo, pojď. Už ti zbývá kousíček, máš na to, kolik na to máš vůbec? Ještě čas máš. Jo, dobrý, máš. Pojď klídetku. Už to skoro máš, pojď. Já začnu panikařit. Nepanikáš, máš hodně času ještě. Jasně, 3 sekundy. Já jsem umřela. Do prkínka, ne. Ne. Počkej, jsem to zvládla. Počkej. Ne, tak nezvládla. Do prkínka, ne. Za 9 Robuxů já to dám. Pojďte za 9 Robuxů. Jo, dobrý, za 9 Robuxů jsem to dala, jo.
Já mám stejně ještě 1200 robuxů, takže podle mě to v pohodě. Takže Áďo, hraju. Jo. Jo, super, tak jdeme. Hraju, lidi. Je tak. Já jsem měla 2000 robuxů a teď už mám jenom 58. To jsi hodně utratila. No to jo, no. Ne! Lidi, já nechci být modrá, hlavně ne modrá, já chci být červená, chci všichni zabít. Ne, to ne, ale jakože prostě, já nesnáším být modrá, ne, prosím modrá, ne. Ne! Já jsem modrá. Já taky, já jsem modrá. Hej, jde to se mnou, jdu prohodit, pojďte, dělej, se to prohoď. Já nechci. Já to tady hodím. No, tady máte. Já to hodím po ní. Já fakt nechci být modrá. Ale mám pěst. Taky. Hej, co máš? Tak já mám kolečko. Já mám trojúhelník. Budeme schovávat spolu, to je jasný. No to je přece jasný, ale trojúhelník, kolečko. Já jsem Trojúhelník. Oni se modlí. Šamán. Běžíme. Oh, to je moje Christmas tree. Last Christmas I gave my heart. Hele, no tady se ale tady se Áďo všichni nacpou, to ne, pojď. Jdem někam jinam. Co tady je? Kolečko, pojď sem. Kolečko tady. Ne. Jo, tobě. Jo. Já budu dělat mrtvolu. Jsme na stejno spadli, co to je? Ne. No tak koukám, jak to jedno. Do prkýnka. Já taky budu dělat takovou mrtvolu, ale... Jo. Ne, už jenom 5 sekund. Jo. 3, 2, 1. No. Co Já se bojím. Lidi, ale zatím jsme se v pohodě. Zatím máme, hele, 2 minuty a 16 sekund. Já tady prostě budu čekat. Já nehodlám zase kupovat nějaký robuxy. Jako já, kdyby jsem umřela, tak se to jako taky koupím. Pojďte, umřu. Můžu. Jedenáct, 10, 9. Oj se, když lidi budou myslet, že budou myslet, jako že jsme umřeli. Kamarád, nechci čekat ještě minutu. Taky ne. Já si připravím boxing. Já ti tady zmátím. Já jdeme. Umřu. Aha. 8 sekund ještě. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ne! Já to nedám. Ne. Blokovat se. Áďo, ty jsi umřela. Jo. Sakra lidi. Tak nic, no. Teď za Robux podá jako za nic, no. Tak lidi, snad jste to přežili, no, aspoň bez nás a bohužel jsme to nezvládli, tak čau. Ahoj.